Dnes je velký den, neboť poprvé v životě vyrážím já za Christiem Ranch a vemu vás s sebou. Čeká nás trasa hodinu a 8 minut, tak jdem na to, trasa. Ještě jsem se zastavila u ségry pro kuriozitku na natáčení. Ona mě odmítá pustit normálně. Tak já jdu. Takhle až jo? Až takhle mě nechceš pustit. No co to je tohleto? Tak já jdu. Zase ne jo? Já tam potřebuju jít. Já chci jít. Pust mě. No pust mě, já potřebuju jet. Ty mě tady držíš. No to je teda bezmoc. A dobrý. Unikla jsem. Tak to je nejlepší fotka tohle. To jsem tady potkala po cestě. To si normálně vemu. Bude tady. Je tady! Můj koníček, krásný. Ještě jsme měli nějaký, ale to tady asi nenajdem. Přece jenom už 20 let uběhlo, to jsou hračky. Později. Měla jsem malý nápad, že jako tady bývaly někde hračky. Ale hračky tady jsou. Našla jsem hřibátku. A normálně tady ještě jeden Pegas. Ty brďo pěkný. Ještě něco někde? Jsou na chalupě. Aha. Tak jo. Tak frčíme. Zrovna jsem vzpomínala, kdy jsem Christy prvé viděla, zažila. A pamatuju si, že kdysi na mě vyskočil příspěvek na Facebooku, kde Christy sdílela nějaký její video. Říkala jsem si, co to sakra je. A pak jsem někdy na YouTube mrkla na její video a pamatuju si, jak zrovna jela na nějaký táborák, na nějaký pivo nebo co. Já ani nevím, jak to přesně bylo. To už je tak dávno. A pak mi začaly vyskakovat další youtuberky. No a takhle vlastně jsem se dostala do toho světa těch českých youtuberů. No a dneska za Christy jedu. Myslím si, že už je to hodně let poté. A je to tady krásný. Já jsem tady teda byla před týdnem, ale ne u Christy. Ale tyhle ty výhledy, musím říct, že mě nikdy neomrzejí. Teda projet Ústí, to je něco, jako to je trošku labyrint, ty křižovatky a kruháče a všechno. Docela jsem se stresla, naštěstí nebyl velký provoz. Tak ještě 4 minuty za kilometr někam doleva. A přišel první fail, seriózní fail, kdy jsem měla jet po nějaký, nevím, prostě hlavní a někam jsem omylem odbočila, takže teď jsem mezi ulicema. Takže trošku poznám Ústí. Přátelé, blíží se to. S Googlem jsem to zvládla. Minutu do cíle. Že by se nám teď pustilo do reality ta fantazie všechna, ano. Tady si myslím, že Christy natáčí nějaký videa. Ano. Právě to začíná. Jedna minuta do cíle, jsou tady samý výběhy. Už si myslím, že se nacházíme v dané vesnici. Je to takový zvláštní, že člověk si prostě žije tu svoji představivost a najednou je tady. Najednou je v tom místě, kde to všechno probíhá a najednou hledá, kde to probíhá. Takže vidíme, jestli to tady na nás vykoukne přímo, nebo jestli to je někde ukrytý. Protože už je to jenom 300 metrů, už začínám být nervózní. Už vidím Christy auto a za mnou furt jede Ram, takže já to tady takhle jako naznačím, že jako pane Ram, obejďte mě, nashledanou. Jo, jo, jo. Mějte se krásně, bylo mi ctí a já se tady hodím trojúhelník a zavolám Christy, kde mám jako zaparkovat. Christy Ranch, zvedni to. Čau, Evi. Nazdar, Christy Ranch. Čau, Evo Horlevic, kde jsi? Já za tvým autem čuju tady do půlky sladice, kam mám jet. Hele, můžeš si klidně zajet tady k nám jako k sedlovně, anebo si to nechat jako za mnou, no, tam prostě... Budu vyčuhovat prostě. Buď budeš vyčuhovat, anebo si to dáme jako tady. Ale kdybychom něco chtěli dělat, tak pak budeme mít méně prostoru o to auto, protože... Dobře, a máš jako tady dobrý zkušenosti, protože je to tady moje auto, jo?
Ale zatím jako se nikdy nic nestalo, zatím jsem to začátku někomu urvala jenom já. Jo, tak jo. A já jakoby nepojedu, když nebudu s tebou, že zase nevíš, v pohodě. Dobře. Tak jo, tak já to tady zkusím nechat, vohnu si zrcátko a budu se modlit. Přesně, vohnu si zrcátko a při nejhorším, to bude dobrý. Při nejhorším mám pojištění. Tak jo, tak já tě vyhledám, nebo mě vyhledej ty. Jo, no já ti půjdu napřed. Tak jo, tak zatím. Tak jo, zatím. Jak jsem mohla to zrcátko, tak teď prosím nevidím, kde jedou ty auta. Ježišmarja, doufám, že tady pojede nějaký kamion. To mi neuvěříte, kdo přijel ke mně na ranč. Už to asi mám. Jdeme jí naproti. Teď vypadá povědomě. Kristi mrč. Kristi mrč. Takhle, když se potkají dvě youtuberky. Puste mě. Ano, ano. Ahoj, ahoj. Tak počkej. Ahoj, ahoj. Nazdar, čau. Ahoj, ahoj, ahoj. Ty brďo, můžeš. Pojďat. Můžu jo. Tak já jdu. Ty jako má pěknou výbavu, ne? Od minule, víš co, takovou svým GoPro. Přesně taková skončila v těch peřejích, ty úplně dneska ti budu závidět. Víš, prostě jak vysoká zas. Zvrstá. Mám podpadky, víš. No, jsi taková, jako mi přijde, víš, jako taková čerstější než já. Já jsem tady hodně uklízela, hele, byla tam strašně voda, já jsem nemohla bych tě sem vzít. Já bych se prostě propadla, ještě mi tady vyrostlo něco na obličej. Mě taky, roh. Výborně, čau, hej. Ty máš rovnátka? No, nekoukej se na mě. Jak dlouho? No, asi měsíc a půl. Jo? Moc dlouho, ne? Tady, je to hezký, tady probíhá máš krásná. Jo, já jsem tady lehce uklízela, ale fakt jenom lehce. Jo, to je pěkný. Jo, tak to je takhle právě. To máš... Hele, když se pojádám na tu kameru, tak to je, tak je to hodně pěkný. Jo, je tam, je taková tma, že vlastně vůbec nic nevidíš. Pak to přiblížíš a zjistíš, ty. To tam je úplně uklízeno. Ty nedostatky, ty máš. Ty, který máš pěknou ceduli. Ty jo, taková tvorba tady. A jako bývalo to čerstvější, no. Co tady Eliška napsala? Ahoj, Kristi. Už to skončilo. Už prostě... Už to není vidět. Ale to je jakoby moje to je jakoby moje budoucnost. Chápeš? Každý youtuber jednou skončí vybledlej v prachu. Chápeš? No to ono, všichni skončíme prostě v prachu. Jednou skončíme. No, ty jsi chtěla nějakýho koníka. No, tak krásný. To mi můj tatínek byl velkou válacu, když mi bylo asi 4. Nebo 5. Tohle se mi líbí. Tohle si domů můžu. Chceš bírat odpadky dneska? To možná budeme dělat, protože s tím, kolik vyděláváme za YouTube, budeme brzo dělat tady prospěšný práce. Ano, ano, to přesně sedí na toto. Tady budeme uklízet. Jo, tady Kristi mrač. Tyba, to mě to nenajde, to je nejvíc pavučina, nechci to. Fuj, tady jsou všude pavučina, už jsou úplně fobie. Kristi, já mám tip. Nevím, co mu je. Možná... Takže to jsou jediný koně, na který byste měli jezdit. Jo, no. Jo, přesně tak. No. Ale víš, jako oni mají i kolečka. Ale už jsou takový trošku... Bylo by to terénější kolečko. Sranda. My jsme teď vyrazili do vesnice a by tě táhla na tom koníku. Tak to... I, počkej, to je výborný nápad. Eva Horlík jezdí na svém novém koníku. No to by bylo, tyve, to by bylo. To pojď, já tě pustím to bude. Z té silnice. Tady však je tady takové jako to. Já tam dám dvoutrojúhelník, aby když tak zpomalili, protože to se bude řídit ta kontrola. Můj první pojď, kůň. Pojď, hele, tím bych začala dneska. Tím bych odstartovala tuto sezónu. Ježi. Jak jsi to dělá? Takže co nás teď čeká? Čeká nás... Tak to je ono. Eva se zasekla. To je můj studio. Kurňa. Široká s dvěma vyfikundacemi. To jsou vyfikundace. Tak teď jdem tam do parku nebo kam? Ne, jdem si sednout prostě... na druhou část našeho ranče, ne, tak to není ranč, to je prostě jakoby, jo. Tak tady máme pejsky. Na pán požár! To bude bomba. Ty jsi špinavá, mokrá. To bude bomba. Ještě se musí zamykat, protože oni si umějí otevírat, víš? No, neskákej ty. Ty brděl, až to určitě dám. Oh, kam lezeš? Pojďme, pojď k nám. Nejdem. Už je to tady. Je to složitý natáčet, nevíš. Co? Kdo to udělal? No, cít. Vidím, jak tady... No, to nemá cenu. Hele, tady to naranžujeme, vidíš? Vypadá tak. To je nádherný. Tady máme bazén. Kde? To je to.
Tohle. Ty brďo. Skoro jak na nějakém hradě tady. No, naši mají zahradnictví na tuji. Jo. My jsi jenom potřeba koupit tuje. Jo, můžeme tady nakoupit i zahradnictví. Tam je další kůň, ten už to schytal od krupa, je takovej. Wow. Hezkej. On má prostě pod tou černou byla zlatá, ne? Slyším nějakého toho papouška někde. Kde? Jo, na hradě? Tamhle. Kde? Tamhle má krycku, tak to tam. Jo, už ho vidím. A jak se jmenuje? Lorinka. Lorinka. Jde Lorinka a já jí říkám hajzlík. Aha. Že on mě nemá ráda a my se moc jako, moc se nemusíme jako. Aha, aha. Začalo to tím, že ona nemusela mě, ona se začala první. Takže to je ta pravá tvář Christian Ranch. Jo, my prostě, ona je na mě ošklivá, ona mě ubližuje. Ubližuje mi. Fakt. Jako víš to, už mě slyší, už by. Kdyby jí pustili z klece, tak mě udělá tady z obličeje. Mm-hmm. Další beděr. Toho piercing by tím dal. Ahoj, Lorinko. Čau, kámo. To přinesli kameru, vej? Můžeš tancovat? Můžeš mohla zatancovat? Tore a dore, pozor si dej. Pozor si dej. Tore a dore, pozor si dej. Pozor si dej. Já jsem právě. Proč se směješ? Proč se směješ? Tak ale, jsi nikdy neviděla ptáka tančit. Ty jsi nikdy neviděla někoho mě zpívat takovouhle písničku. Z čeho jsi hotová? Budeš mi vysvětlit, proč se směješ. Evo, ty brečíš. Evo. To byl zážitek kulturní. To mám nezvládla. Neslyšela z toho panáčka. To taky přijde. Ne, to už nepřijde, když jsem viděla, jak jsi smála, ty bogo. Evo. Sorry. Máš moc velký foťák, chtěla říct. Aha. Mě docela těžký, proto posiluju, aby ho unesla. No já vidím, že jako to má co svolit. Hodně dobrý. Hodně natáčení. Sedneme jako tam, anebo tak, jako sedneme tam. Jo, klidně, někam si sedneme. Ty jsi. Prdeláky. Prdeláky. Jsou dračice. Ty brďo. To bude romantika. Já ještě tady mám želvy. Jo? Jo, no jo, vlastně. Si tady můžu odložit. Je, Hannah Montana. Jo, no. A jde se tvořit, teda teďkon. Inspirace Hannah Montana. A ty čakáš na pompelišky. Jo, tadyhle. Tadyhle. Akorát mě našli nic dobrýho zrovna. Tak to bude zrada. No, je to zrada. Ahoj. Vidíš, ona už tě vidí, už bys něco dala. Takhle jí trápit. A ta, je sama, nebo ještě tam je někdo? Jo. Jo. Bohunka? Bohunka, no. Bohunka. Bohunka. Kristi, co tam lovíš? Tatuje mě píchají do obliče. Nevím, proč musí naše dělat zrovna jeličnany. Lovím pampelišku. Oh je, yeah, super. Co je? Ziskovaný. Hop. Jaký poznáš? Arnoštek je tmavší. Jo. Bohunka bude asi zalezá v domečku, jaký vyndáme. Tak počkej, já myslím, že tohle je Bohunka. To je Arnoštek. Teď si myslím, že je to Arnoštek. A počkej, až uvidíme na sebe trošku. Ale tady je. Je to Bohunka, měla jsem to. Arnošte tady. To je Arnoštek. Ukej, Arnoštek. To je takový větší jakoby poseroutka. Aha. To, když se zmeš do ruky, tak je takový, to se bojí. Bohunka je víc v pohodě. Největší evropská želva. Jo? On? Vroubená. Jo, jako tato želva. To bylo suchozemská. Ne, mašíme. Prolítka naší zoologické. Mhm, ještě máš něco? Mravence? Tále, když se ponoříš a budeš se potápit, tak najdeš i rybu. Jo? No, ale asi je neuvidíš, protože naše jezírko, naše filtrace nestíhá. Filtrace nestíhá. Takže... Ale ještě vidím rybu. Já? A už je pryč, zmizela vlna. Jo, já ji taky vidím, jsou tam.
pěkný. A dobrý. Takový přírodní to je, jako bez, prostě bez filtru. No, prostě, mám to tam teďka takhle nechala, že ty rostliny totiž jakoby udržujou tu vodu čistější. No, jo, vypadá to, to dobře. Úplně naprosto. A tak pro lidský oko možná to nevypadá dobře, ale mně se to líbí. Takový to prostě přírodní. Jak kuka. Po rybu moc nevidíš, takový jistý zázrak. Ty jsi ušo. Ahoj, ušo. Ahoj. Tak. Tak a my tady teď jdeme to. To je ptačí to. A je to utřený. Tak, co nám dneska povíš? Co budeme dělat? My teď jdeme připravovat plán, aby jsme vám mohli toto video zveřejnit. Mělo by to být vlastně jako, to je počkej, tady tajná přísada, to je jako SpongeBob, už to nemůžeme, ne, si dělám to dám, já si dělám na bedě. Tak to ani náhodou. Ty bugu, jako ze strany, no já tady mám takhle roh. Já taky, to je, aspoň ladíme. Já no, mohli jsem si pak udělat beděří fotku. Ne, já když jsem totiž nervózní, tak malu hrozný kraveny, jako. O mě je to jakoby obecně známý, že prostě když jsem nervózní, když na mě dodává takovouhle velkou tyhle tady díru, jak do psí voudej. Tak prostě belu kraveny, chápeš? Jo, tak jo, tak to vypnem a jdem se soustředit na tvorbu. Tak čaute. No, už běhnal. Ano, půjď si spolu rvou. To je ono. Jsou gangsterky. No, tady všechno všude lítá. Evu, tady ty psi strašně vůbec soustředit. Kdo se nemůže soustředit? Eva se nemůže soustředit, protože tady furt běhají ty psi. Já se taky nemůžu soustředit, protože furt štěkají. Že se bylo celý mokrý, už jdou do té vody. Všechny věci běhat a bude to tady z nich lítat, tak z houby. Nechoď sem, vůbec sem nechoď. No tak to ne! Ty, my jsme neměli sem chodit. Osvěžená. Děkuji převelice! Ráda, že ses pobavila. Tady prostě... Tady se člověk nemůže soustředit vůbec prostě. Židli? Co? Jakou? Jo? To tamhle tu vidíš. Vidíš jo? Víš ten bobík? Chlupatej. Jako ten kaktus. Já bych natočila challenge. A kdo je prohraje, tak se na něj musí sednout. Dobře. To bude... To si necháme pro příště. Hodně příjemný. To si necháme pro příště. Hlasujte, kdo chce, aby jsme se sedli na ten kaktus. Nebo... lidi jsou sadistický, vážně. Já to jo, no. To bude lajků. Ta už slyší na zůstaně, ale támhle ta. No, zůstaň. Dobrý. Zůstaň. Jedem na výlet. Jo, jedem na výlet, tam musíme ještě proklíče vedle. Musíme ještě proklíče někam vedle. Už jsem jako Kristi Mrač. Už nosím merč. Jo, no. Přesedlala. Na můj ranč. Byť, Evi, stěhuješ se. To jsem já. Mám se zabila. Dobrý, aspoň mi to tady bude patřit. Když se zabiješ. Je, hele, první kůň, kterýho jsem tady spatřila. To je ten... Kůň tetínka. To je ten divoký kůň tetínka. Jo. Divoký kůň, jak se jmenuje? Jasper. Jasper, hele, já jsem jako Kristy. Mám ten merch. Jaspre. Ahoj. A já jsem ještě neviděla ani Maggie. Kde je Maggie? Vidíš Maggie? Kde je? Ne. Je tam, oni tam jsou všichni. Nevidím. Ona bude, když se zase dovnitř, tak to uvidíš. Nezabijou mě ty koně. Není to ani pro. Nebo těm lidem. Já vidím
Maggie. Ahoj, Maggie. Ahoj. Tyčka je na mém ranči. Naprosto neuvěřitelný. To má úplně naprosto ruce sničil tu. Je jí trošku malá. Ale vám to bude, vám to bude. Přesně. Dobrý, hele. Tak co, máš pěkný oči. Mám pěkný oči, myslíš to jedno velký oko kamery. Naprostý peklo. Dvě youtuberky, to nežijou život. Co jsi tam vymotat těma bobíkama? Máš taky pěkný ponožky, víš? I boty. A ty jsi se nevzala. Jo, no, jsem se nevzala do mojí ponožky. Nevěděla, že budeš mít. Ty tady na sebe úplně nejvíc prostě... to je... Ani nevím, jestli tam něco vidět, a on totálně špinavý ten té. Ona si to tady vyfukuje, víš co, jo, to mám úplně zablantovat. To je hrozný, to kdyby viděl můj manžel, tak by ti dal. Ten by tě hnal. Evon tady není. Evo. Evon a Evo. Tak, Evo a Vašek. To bych přepsala Bible. Tak jdeme Bible. Jdeme na to. Megi, jsi za náma, pojď. A co říká Vačkoní? No pohaním, no pojď. Jasper na to sere. No pojď za náma, šup, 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 šup. Po pipí. Myslíš, že mě přijme? Jo. Ona má namazaný kopítka. Jo, my jsme ráno měli tady oko, no výborný. Šlápla do hovna. Jezdí s něj vůzinku. Vůzinku. To byl frančuzek. Pěkný dopadlo, výborně. Líbej pořádně. Ten, jo. Ty to máš pěkně ostrý, tu bratku. Úplně mi to... Zničil rty. Ceny. Jo. Mě tady ten tvůj kuň furt líbá. No. Jedna půjdu za 50. Plus a dostala si jednou s jazykem, takže teď je to tady vyjde draho. To je slavná osobnost, ale nebudní. No jo, já ti to zaplatím. Mám, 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 mám. Chceš taky křiltovku? Ne, to nebude. To musíš. Musíš. Jasper to chce, viď? Jasper. Já to chci jít nahoru, to nemůžu přesvědět. Myslím, že s Maggie jsem si to už zavařila. Tak čumí, vej. O to pepe, oni tě vystražili s tím domkou, jo. Až tak hrozný to bylo, jo. Maggie není vůbec těhotná. Já, ona tak vypadá zepředu víc než z boku. Mm. Ale víš, to je taková konstituce. Jo, Santanka taky tak podobně vypadá. Tak člověk, který vidí prostě kůměrný a když vidí tohle, jak jim to přijde prostě tlustý, jo? Tak. Guten Tag? Guten Tag, Sieben. A ne, já neumím. Provoz! Jedeme ke mně do práce. Jo, tam se nevejdu. Kristi, sorry. Doufám, že mě nenabourá. Ole, jedeme s Christiem Ranch. Oh, ty věděla, že pojedeme. Hele, je tady strašný vedro. No, dobrý. Tak přišel. Máme muziku? Takovou epickou. Ježišmarja, je pán se na nás vyřítil. Dobrý výhledy tady, tyjo. Milují si sousedě tady. Já jsem se zkontrolovat, můžu se zkontrolovat. Ty brď, já mám úplně vybroušenou bradu do růžova. Jo, no jo, tam taky. Takže tady tě rozhodně všichni najdou. No to je peklo právě. To já bych teď potřebovala namazat po té intimní scéně s Maggie.
Ne, dobrý, to mi vyskáčou pak pupínky. Takový, a pak tady mám jeden jako takovej, který je šetrný. Jo, dobrý, dobrý, ono se to třeba zregeneruje. Tak teď to tričko rozhodně propotím, ty jo. A ve školce mám takový super čupr krém. Jo? Tak jo. Když nikdo nemá. Jasně, kdy někoho, kdo má ohrady z lyží a běžek. Ježiši, no jo. To já... máme jenom my! Ale ti říkám, že ty to kolíky vydrží věčně. To si děláš srandu. Ne? Takže pozor, inspirace tady od Christian Ranch. Přesně, hele. Akorát potřebuješ něco pořádného na provrtání těch lyží a běžek, ono to je vevnitř, je to prostě jako kovový, že jo? Taky. No jo. A jako vydrží to vážně hodně dlouho, takový to kolík ti neschně prostě. Paráda. A ještě když máš nějaký hodně svítivý, tak to je z dálky vidět. Paráda. Ty všichni nám tuto ohradu závidějí. Nikdo nemá lepší ohradu než my. Ty brdě, to jsem ještě neviděla. To asi nikdo. Každý měsíc s námi je jedna snost. Výchova ke ctnostem. Takže jsem od svého dětství ve školce. To je úžasný. Zase dítě. Oh. Aha, tak tady nemám Maggie, sorry, já jsem tě nalákala na Maggie, ale mám tady nějakou apalůzu. To je pěkný, ale. Takhle. A tady mám Jaspera právě. Krásný. Že jo. Mám taky tady ještě jeden takový... Kaštoprej vtipnej. Ten už tady byl totiž. To aha. Tady... A pak je tady jako už takový jako vymakaný, strašně těžký. Ten je dobrý. Víš, ten je takový jako těžký hodně. Tak je pěkný. To chci všechno mám pobrat. Všechno. Všechno, mám vzít všechno, prostě pro jistotu všechno. Jo, jsem namluvila já. Ještě můžu ukázat volavku. Teď jo. Jsem udělala volavku. Takže to je ještě ta. Ježiš, to je krásný. Volavka. No, jsi... tady to je totiž třída ptáčku. Tam mám ještě toho, a ten je takový nepovedený, takový. Kde? Já ho nevidím. Je tam, je to kam. Tak to, tak tady chci mi všude ptáčku, takže časem tady prostě bude celý jako třídě. Tady budou prostě ptáci všude. To je třída ptáčku, chápeš? Ano. Tvůj osobní názor poznáš, která jsem já. Určitě tohle. Kristýna. Kristýnka, ne Kristýn. Přesně. To je Kristýna. Lehké nahlédnutí do mého života. A zasínáme. No ne, tak víš co, děti si mi tam potom hráli na Hagiho Vagínu. Hagiho Vagiho. A prostě chodili a hráli si na to, že se jakoby objímají a pak z toho umřou, ne? Ježiši. Víš, a prostě, nevím, nelíbily se nám takovýhle jako hry. No, tak to by se dalo jako... Kouká, to bude hezká překážka, ještě jsem tady... Behind the scenes. Prkínka s hřebíkama. Jo, přesně. Tady prkínko a ještě musíme to na něco ale postavit. Ty vole, mám, všecko mám. Tady mám neřezaný hřebíčka. Jo, píká to. Jo. No, hele, Evi, to dáš. Okay. Optimální. Dobře. Bude trošku křivá ta překážka. Jestli ti bude stát vůbec. No, to tady nebude stát. Maminko. Hele, Evi, dostaneš od mamky svačinu. Je, děkuju. Připravila ti svačinu. Prý za 20 minut máme přijít, dostaneš tácek. Hele, Evča moc děkuje a my za chvilku přijdeme. My teda akorát dotočíme takovou akční věc. Tak jo. Děkuji, maminko, jsi nejlepší. Papa. Já mám pořád hodně ráda svou maminku. To je dobře. Ty bogo, nejdem žádný pořádný takovej. Hele, tak ten by mohl stát. A když ne, tak to nějak naaranžujem. OK. To bude, tak počkej. Už ti postavit překážku, to jsi nikdy neviděla. Tak jo, ze které strany to budeme natáčet? Tak tady dáme, tady dáme. Ty, a já si myslím, že úplně ideál, jako. Takhle. No, no to je moc daleko, to nemáme tak dlouhý prkno. Počkej. Hele. Vydrží to do té doby, než to přeskočím? Hele, já ti říkám, já to musíš najít jenom rovnováhu, jako. Ano. A když najdeš správně? Fouká vítr. No právě. Ty vogo. Ale tak drž. Čekej, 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 já cítím, že už to bude. Já teď cítím, že ne, ale... Počkej, počkej, já si vytvořím tady. Já ti říkám, že to bude držet. Víš, teď to držíš. Akorát, počkej, hřebík. Tak Evi,
Snaž se to neschodit, páči, jak si píchneš hřebík. A někam do toho, do nohy. Wow. Dobrý. Nevím, musíme to natočit rychle. Okay. To není to moc dobrý. Právě odcházíme z mý práce. Tady jsme natáčeli s hobíkama, prostě jo, jsme natáčeli video. Prostě jsme natáčeli, no. A jsem opět vyřízený. Ježiš, protože je vedro a my máme ty přežhavený merče. Ukáž. Krás. Ukáž, Evi. Tebe to hřeje na prso. Mě ty zníš jak nějaká čičinka. Dneska měly probíhat práce. A ten člověk se vypařil, jako. No, koukám, že? Tady u nás se běžně lidi vypařují. Hlavně, když jde o práce. Dobrý. Dobrý, jo? Dobrý. Dobrý. Kurňa! Sorry! Zabila jsem ti kočku. Zvolám. Jako myslíš, zabila jsi mi dead cat? Dead cat, jo. Hodně rovný. Máš cat cat. Dead cat. Právě jsem byla zavražděna místní trubkou. Jo, my sbíráme každou kapku, tady nemrší. Takže Evča potřebovala nutně nám nabourat. No. Jo, už natáčet ještě. No, úplně. Vážně, ty to natáčíš. Kdybyste viděli, co je tady v pozadí ještě. Ježpadně. Jsme na jíst právě, od mojí maminky. Děkujeme. A teď hon. Starožitnost. 80 těsně. Čiže Mara tady napravdu s tím tlustým koněm. Dobrý. Jo. Už nemůžu. To bude ono. Někde jako tady. No tam dole. To fajn. Tady máme i jabka pro koně. Je to pecka, doufám, že po nějakým schýlím tady ujedem. Ne na šlupce od banánu, ty ve. Poschýlím jabku. Jsme tady. Pojď. Zůstaň tam hezky. Ty vole, včera se zavřela. Ty jak si mačkám to břicho. Nechci říkat, co se mě chce. Kde jsi? Ne, počkej, sedni. Jak budem spět? A já myslím, že tady je taky... Sklouznout. Jo. Počkej, jenom. Evi, ne, nebo pojď na to. Já bych to neriskoval, no, jako nevypadá. Taky se ti do tohohle vejde zadek. Pojď na to ty prostě, máš hubenější zadek, já to vidím než já mám takový lehce širší. Viděl jsi to? Ne, počkej, pak to uděláme prostřih, já potřebuji si to utřídit, ty myšlenky. A nebudu se na to sedat. Tak jo. Tak. To by taky nechtějí papkat, jo? Řízeno. Jo. Teda ještě ne úplně. Ještě další půlka. Ještě polovina. Polovina. Ty vogo. A je strašný vedro. A ještě nám zbývá půlka. Jsme opět vyřízení se Evčou. Jestli bažte to o to videa. Dejte nám tam like, komentář, sdílení. A přejte za náma do listí, chceme vás vidět, ne fakt. Přejte za náma, pokecáme. A kdo bude chtít, tam bude moct nakreslit nám i hezký obrázek. Budeme tam mít sebou pastelky. Víš? Je! Nebože. Jejich tempo je vražedný. My dvě. Ještě tady uklouzno po nějaký švestce. Jejich revírem. Zahrada. Je zahrada u Kristy Mráč. Už. Ještě jednou? Pojď. Jakože pije. Podívej. Ani bys nepoznal, že není doopravdický. Prostě skoro jako doopravdický. To není docela. Slušnej. Jdeme tam. Mamčo! Koukej se na frýzáka. Pěkný. Nemáš špinavý nad očima. Ne, on už je starý. Ne? To je jako autentický, to je podle živýho koně, víš? Zůstaň tady. A tak. Tady to bylo hezký, jako počkej, že tady takhle nebo něco. Počkej, jak mu to mám upravit? Brainstorming. Jakože teď už mám jet, jo? Teď už to mám jet, jako. Jo. Resi, pojď sem, pojď.
Se přibrala na kickboxu a tam do té kamery. A my teďkon to s Evčou jakoby jdeme jezdit na koních, ale ne na doopravdických. Jo, jdeme jezdit na koních. Jdeme jezdit na, no skoro doopravdických. Skoro. Jedna z nás bude mít bělouše a jedna bude mít vraníka. Tak hele, schválně, na... co děláš tam? Na co nás typujete? Která z nás bude mít jako bělouše a která z nás bude mít vraníka? Já ani nevím. Kdyby jsi mohla vybrat, vybrala bys bílýho nebo černýho? Černýho, protože ho nemusím tolik čistit. Jsem chtěla černýho. Vždycky jsme se hádali o toho černýho. Jo. My jsme byli děti. Ach, bílýho, tak kdo bude mít černý? A tohle je bílej? To je bělou, že má bílý prostě puntíky. A tam je vraník. Mm. A vraník má dokonce i vodítko takový speciální. Vidíš, jak tam, jak, jak tím zadkem jde, jo? Obrat kolem cestu. Pojď. Ach, pojď. A je hodný kluk, to je hodný kluk. Je to grabec, vlastně. A je to jako poník, je to jakoby můj první kůň, tohle vlastně. Můj první kůň od mého tatínka. Tak, tady mu takhle hodím vodítko. Tak, a ještě jdu pro toho. Pro Juráška. Ne, myslím, že Jurášek půjde takhle. To mi neupadla hlava právě. Jurášku, já tak nejsiš to celý. Dobrý, už vyvádím tady takhle z jeho boxu. A Jurášku, všechno tam boříš. Pojď, pánem. Ale trošku zlobím. Dobrý, pojď. Tak ještě půjde. Tak já bych jenom pro změnu toho prostředí. To uděláme tady tím bránem. Ale co? Člověka a psa. A to uděláme až potom, pojď. Já řeknu, a ne, pojďme na chvilku. Padla ti noha. Ale ne. To asi nepůjde. Ale víš, co je výhoda u takovýho koně? Jeho výhoda vlastně je, že ho nemusíš jako nechat utratit, když přijde o nohu. Hmm. Prostě tu nohu mevneš. A nerveš jí hejtrov, dáš jí zpátky. Tak jo. Tak ukaž. Ukaž, Kájo. To je Karel tohle. To je Karel a to je Zeno. A proč? Protože to byly koníci mýho taťky. Dřív. Tak. To prčic! Karle! Tak Karel! Tak to nespolupracuješ se mnou. Prkínka. Tady máš Karlovu nohu. Dík. Tak Karle. Karle, stávej. Kájo. Kájo, stávej. Karle, seš těžký. Všichni, kopítko, dej mi nožičku. Hodný kluk. A Kájo, musíme ti tam trošku zandat. Hodný kluk. Hodný, šikovný. Tak. Tady tě necháme nasedlanýho, já vím, že by se to nemělo. A jdeme ještě pro Zena. Tak. Zeno! To ty mě stojíš zadkem, ty se se mnou nekamarádíš. Co? Ne, nekamarádíš. No tak, víš co, já se s tobou nebudu prdět, já ti vezmu prostě do ruky. To je další výhoda toho koně, že ne? Dá se normálně nosit v klidu. Tak, když nechce jít, tak ho prostě čapnu a odnesu ho. Ah, hodnej Zeno. Mám tam, co tam mám, prosím tě, proč? Proč? Co tam mám? Co tam mám? Co tam mám, Evo? Evo, co mám ve vlasech? Evo, mluv se mnou. Co mám? Letající mravence. No. Maggie, jste velmi nadšená. Tam jsi nějak komfort, víš. Jako, já věřím, že máš tak dlouhý nohy. Že by se zvládla ven jako vyskočit ty vlastně bez chůdku. Jo, radši ne. Co máš za tričko? K noze, ano. Co, nemáš zelenou? Jako... Nemá si zelený outfit, já nevím, co mi. Ponožky. Ponožky, no, co? Tak to je. Maggie, k noze. Jedem. Přistup. Nerozumí mi, co mám dělat, když mi nerozumí. Tady.
Jedem. Přistav se. Oni tě trápí, pipi. Pohanem, pojď. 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 Tak pojď. Tebe poslouchá mě vůbec. Pojď, pepinko. Jdeme na pusinku, pojď. To umíš. Pojď, pusinku. Čup. Evi, já ti ho dám duhový. OK. Takže já jsem na tu černou, že to by nebylo stylový. Dobře. Tak jo. Jseš i duhový potěže. Ano. Máš úplně vystylovaná prostě. Tak. Máš takovou krásnou parelku. Jo, já sbírám parelky právě. Možná právě bude pršet. Dokud hele nesvítí sluníčko, tak nám je to příjemný, my jsme rádi. Vy jste tak roztomilý. Já milou, když ty zvířátka to vidíš, tak spolu. Jo, to mi jaký ptáček povídá. Dobrý, tak jo. Tvé to je strašně světlý, tyjo. Ještě jako příšerně světlý, jako to je úplně bílý. My jsme to museli dát to ASO na... Tak jsem pojď, já to přenastavím. Mám to dát auto? To je, ne? Není. Tak tam jde auto. Musím se zakončit. Že to mělo být dobrý. Nazdár. Nazdár. Horlik na mém koni. Jo, co si o to myslíš, Evča? Já si o to myslím, že s kamerou takovouhle jsem na koni ještě neseděla. Bez helmy jsem ještě takhle neseděla. A na cizím koni jsem taky ještě takhle neseděla. Ještě v cizím tričku. Ty jsi hodně odvážná dneska. Já jsem absolutně nevhodný příklad pro kohokoliv momentálně. Takže ještě bych mohla cválat s tou kamerou tady po kamenech a bylo by to úplně jako... Jdeme na to. Tak jo. Kdyby si chtěla klusnout, já budu tak jako... Tak ale mi dej asi prostor. Tak Regi? Točíš? Jo. Jsem se bála, aby tam nehodila šutr do té kamery. Yeah. No, počkej, ty to jsou na mě, to bude celý jak prase. Nedám. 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 To klidně. A že bych tohle neděla, tak by do mě šla a strčila by do mě a mi kletěla 2 metry. Chci počkat. Megi, děkuju ti. Pojď ty holčičko. Nebude mít zaražený nějaký kamínky nebo tak. Mojí jízdy, no. Ty těsíš v tom jednom momentě. Dobře, pojďme, pojďme, pojďme. Děkuju ti, princezno. Jsi krásná. Tak ne, paní. Něco v kapse. Nemám. Bohužel. No, tohle ten bílej, že jo? Já jsem u toho bílýho. Revoluce. Ode dneška konec jízdy na koních. Pátek jízdy na dřevě. Na dřevě. Teď si představíme koně. Nevím, jakou má cenu. Chudák Megi, ta z nás musí mít osypky. Jí zastíním. Megi, nechceš jít ještě kousek nám? To než to člověk tady dá dohromady. No, ano. 3 hours later. Dobrý. Perfektně. A pozadí dobrý. Perfektně, pozadíč. Kam jdeš? Ty říká pozadí ne, dobrý. Ale tak to jsem vůbec nepobrala. Dobře, Evča už ode mě tady přebrala vtipnou kaši. Tak jo. Asi dobrý, takhle. Necháme tak. Je? Ah.
Maggie je tak jako mírně k nám zadkem, protože jako umhne, se s námi chce bavit. Čau! Tak čau! Vy nás tak! Čau, Evi! Čau! Čau!